to nenávidím to daleko a já mám radši ten peklo. No, jsem nečekal. Koukám? Tak děláme to máte bavit, jo? Co to tady je? Co to tady řešíte? Aha. A kde vám Pepíka? Aha. Já jsem tady postavili, aby nevěděli vám co dělat. Máme rád do to ten tam nejde sám. Já tam nejdu sám. No, nebez mám. Cože? Tak já jsem teda vyzval, že se nakonec do toho nebe dostane, hele. Ale jako dobrý, jo? Aha, ty koupadlo. To bylo jasně, že nesáku, že nemáš pravdu. A to teď stane, ano? No tak jako, ale nechci do toho. Takže se nás vyměníme a doufám, že teď u nás přijde. K andělu, teda chci říct, tak čert. V tom pekle, to jsem prostě netušila, ale jako no nic, hele, takový určitě je tady dobrý, hele, jako, prostě jsem nikdy nemyslela, jako co to je, jako prostě, jako to ještě není, jako, já vlastně, já jsem si na to zapomněla, prosím, a taky ty lampičky jsme zapomněli, dobrý, hele, jako, hele, takový styrno, jsem nikdy nemyslela, že je takovou kvalitu chemii a znovu, ale jako dobrý, lampička. To je tady tak krásné. Ano? Tak. Ano? Je krásná někdo? Ne? Tak se jako počítám. Já budu zkoušet. Teď zapiš prosím. Tak se mi zkouší výraz někdo? Nikdo? Tak to řekněte něco, no? Jsou pozvané kytičky. Nemám tady flašku, že jo? No, promiň. Já vlastně, ty už zkoušíš? Jo. To pak tady máš špatné známky. Ty ona máš tady jedničku a jedna minus, tak si to pojď opravit. Dobře, poběh. Jaké mocenské? Jaké mocenské? Existovaly za první světové války. A antické situační. Ale to se popletlo, to je úplně špatně, to vůbec nebylo antické situační, ale trojspolka, trojdohoda. Jak se to
píše, se ptáte. Jak se to píše? Já tady samozřejmě mám tabuli, že jo, děkuji. Ty máš tabuli na ten hlas? No, Neříkej, že tam nemáš místo, napiš to někde postav. Jo, já tady nemám místo, ale služba. Tohle si potřeboval, ale vůbec jsem si to 2 minuty 13 vteřin nepřipravoval. Aby už se vypočítával. Tak. No, není tady dobrý, to tady zlukozy. Tak já si je ostatní. Kolik gramů síra vápenatého? Kolik gramů síra vápenatého? Jaká kuchyňka? Ale to si to bude skáníte, jo? Kolik gramů síra vápenatého v těch reakci 300 tun na čokolady? A teď prostě do vápenatého. Tak si dobrý, ale kdo má první říká, hásí se, tak to je pár lidí, ruce dolů, mimo vás, jo. Tak celá to nemusíte vůbec nebyla dobré, takže já myslím, jako, že už to ukončíme, ne? Tak je ten neusek taky, ne? No je to jasný, no, tak je... Máme už se vám žilo, ale když tady to píšete. Ne, sekazují vás za ty a posílám vás dolů na zem. Tam jistě nějaké uplatnění najdete. Cože? A by the way, tady si stál Lucifera, ten je totiž na severní polohu v sobě globálního oteplování. Jo, taky se krám tam. Zavřej ty ventilačky! No! Zavřej ty ventilačky! No! Mlží, hlavonožci! Jo, takže plazmy, jo? To je do testu, dáme na to bacha, jo? Malá kruhová molekula DNA, jo? Ale myši ti budou svítit. No fakt, no! No ale, co jsem to chtěl říct těmhle 2 živočišným druhům? To jsme si samozřejmě probrali na severné rostliny, jo? Takže k těmhle 2 živočišným druhům. Za do hlubokého minula byla napsána taková knížka. A tam na začátku bylo: Pán Bůh to tak zařídil a proti tomu je těžké odvolání. No a 30 let nemohla být. To je přesně. Ty říkáš nějaký to no? No? A dá opatlat. A víte všichni, jak to dopadlo? Tam bude obrázek